Nyní udělám kratičkou odbočku, abyste pochopili lépe všechny tyto termíny a bude se to týkat té minulé hodiny. O těch ideích, vědomí, nevědomí a tak dále. Ale bude to velice jednoduché. Pamatujete si, že jsme tam zmínili termín, který se jmenuje archetyp? Tak. Archetyp. Archetypos. Sestřičko, výhru. Co myslíte, že to archetyp znamená? Jak byste to vysvětlila laicky? Já tady mám Eros, původně archetyp všech lásek. Tak já měřím to dobře. No, a jak byste z toho vyvodili? Co je to tady ten archetyp? Maruško? Prapůvodní. Tady vidíme to pra, to arche je pra. Pralátka, pra cokoliv, pravzor, ano. A? Typos. Význam. Ne. Vzor. Nebo výraz. Vzor. Vzor jako typos a pra jako arché. Vemte si, spoustukrát vy dokážete vymyslet to, co to slovo znamená, jenom z toho, co víte, že je to slovo. Archetyp pro vás nemůže být nic těžkého. Vy víte, co je arché, když jsme to brali ve filozofii. Přesně tak. Takže je to jakýsi pravzor. Jo. Pravzor bylo to, co jsme teďka brali. Archetyp, který jsme probírali, byl? Magna Mater. Magna Mater, přesně tak, neboli velká matka. Tohle je v nějaké idealistické rovině. My nežijeme v idealistické rovině. Tohleto se můžeme pokusit pochopit naším rozumem a myslí. Ale v reálném světě se tohle všechno sklání do konkrétních významů. Tomu řekneme jednoduše třeba archetypální obrazy. A pochopíte, proč jsem zvolil ten název. Archetypální obrazy. Když budete mluvit s někým o Bohu nebo o Ježíši Kristu, tak o něm můžete vyprávět. Ježíš Kristus je nějaký krásný archetyp. Je to pravzor našich ctností. Jo? A když se vás ale někdo zeptá, hele, ale jak vypadal ten Ježíš? Jak se vůbec mám představit? Vypadá jako zelený muž, nebo rockový zpěvák, nebo jak vypadá? Tak vy máte možnost mu namalovat obraz. Obraz archetypu. Obraz Ježíše Krista. Ze všech těch obrazů, který kde jste kdy viděli Ježíše Krista, a jsou hodně odlišené, když se podíváte na katolické a třeba naše, tam máme několik nedobrazů, všimli jste si určitě, že jsou jinak namalované. Jsou to jednotlivé obrazy. Je to, jak každý z nás, kdybychom teďka namalovali každý z nás obrázek Ježíše, tak ten obrázek Ježíše bude každý jiný. A přitom to bude ten stejný Ježíš. Něco podobného je s tou Magna Mater. Když se já vám snažím vysvětlit, co je Magna Mater, tak já musím používat ty různé obrazy. Gaju a Artemis a tuto a tamto. Abych vám přiblížil, co to vlastně je. Tohle se týká úplně všeho, co kdy bereme. Každá věc, idea, myšlenka, nápad, cokoliv takového velkého, je tady, je to ten archetyp. To, jak to vysvětlujeme, jak bych já vám vysvětlil nějaký mýtus a někdo jiný zase, to jsou už ty jednotlivé podoby toho. Příběh Ježíše Krista, jeho život je archetyp. Jednotlivý 4 evangelia, která o něm máme a která jsou si někdy trošku rozdílná. A jsou jinak napsaná, jinak dlouhá, jinak zvolená témata. To jsou jednotlivý archetypální obrazy toho. Kdybychom každý z nás napsali 5 vět o tom, co se stalo na minulém shromáždění, tak si myslím, že by to bylo po každý 5 rozdílných vět. Něco by tam bylo společného. Oznámení nějaký třeba od té televize a tak. A zbytek? Dost rozdílný. A to je stejný z evangelia, to je stejný se vším. To je rozdíl mezi archetypem a archetypálním obrazem. Archetyp je něco věčného, když to, co my se snažíme postihnout tady na zemi, jednotlivý obraz toho. Tohle je důležité mít v mysli, kdykoliv cokoliv zkoumáme. Když zkoumáme mýty, filozofii. To je způsob, jakým my jako lidi jsme schopní přemýšlet na termíny, které jsou jako Bůh. Věčnost. Pravda. Jen považte slovo pravda. Každý ví z nás, co to je pravda. S velkým P. Ten archetyp je každému z nás jasný. Nikdo z nás by nepochyboval o tom, co je to pravda. Ale tady na zemi, tady, jestli je pravda tohle nebo tamto, a jak to teda je, to bychom se třeba neshodli. Rozumíme tomu rozdílu? Každý z nás ví, co to je láska. Každý z nás. Ale když o tom mluvíme, tak každý z nás může mít na mysli něco jiného. Někdo může říct, láska tam mě zklamala. A myslí nějaký vztah třeba ten člověk, nebo řekne, lásko, pojď se mnou do postele, pojďme se koukat na film. A myslí tím zase někoho, koho miluje. To slovo láska má jiný význam. Když řekneme, cítím lásku ke Spasiteli, je to zase úplně jiný slovo. Všichni víme, co je to láska. Ale přitom v těch jednotlivých případech to může znamenat pokaždé něco trošku jiného. A ne vždycky si budeme jistý, co tím ten druhý člověk myslel. Když někdo řekne miluju Ježíše, tak si tipneme, co to znamená. Když já řeknu miluju Marii, tak si asi tak řeknete, jaký mám vztah k Marušce. Ale kdybych řekl miluju Martina, jo, no tak už začnete mít pochyby, jak to myslím. Chápete, jak to myslím, jo, teďka. A to je ono. Všechny slova, tu ty ideje a takhle. V hlavě někde, v té naší mysli. A o tom mluvili ty filozofé, tam je to jasný. Pravda, láska, světlo, Bůh. Ale tady na zemi. Když to chceme vysvětlit slovama nebo někomu předat, tak už je to těžké.